Jachruševlík, tati. Sami jedničku přineš. Jo, let. Jo, kreku. Jo, kreku, tam jedničky. Jak tam? Neme ho nám do toho. Já ty krávo, a ty čekáš na mě? Jo. Víš, jak... Kne. Ne. Tati, už jsem tady. Jdeme. Na chvíli, já tě dám. Jdeš, proč jsi jako kráva? Nevím. Samý jedička, žádná poznámka. To určitě, jsi na chvíli. Čunku. Tak já čunka, jo, máma. Pa, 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 pa. Já známa. Já vy a mě pohodu, ty. A na dlepou. Mě nemůžeš jít na svat. Kukukukuku. Oh, wow. Některý já s tebou, některý se s tebou. Robo rád. Mám to rád. Tak, děkuji si to pak, když mi dáš do kola. Tutu, rád. Mám to rád. Jo, tak, to mi to dáš pak do kola. Já dávám prdem ráda. Honko, ty jako budeš dělat, že to slyšíš, jo. Aha, Pouku! A jinak nemůžeš nazvat. O, kukuku. O, wow. Čiká. Tebou, nechci dám šance s tebou. Co tati? Synu, konec školy, kde jsi? No, doma. Tak to ne, to dostane ten rošťák, za školu chodit nikdo nebude. Už je večer. Tak synu, dostal jsi jedničku nebo ne? A nebo známku? Jo, dostal. Tady máš text. Takže, pětka, no. Poznámka. Házel, hodil po spolužačce jablko. To je hezký synu, pojď sem. Pojď sem. Tak jdeme na to, synu. Jdeme na to, synu, neboj. 25 na prdel. Tak. A dub. A prd. Tak, synu, máš zaracha. Tak pojď domů. Nejdu fotré. Počkej jenom čo? Vy tobě kurva vykoupat. No, jdi se vykoupat od prdíku hezkýho, no. Máš za trest, za tu poznámku. A už krásně voním. Jdi to tady vyčistit. Nejdu. Já jdu chvičit.
špejličko. Není, co meleš. Ha, tak. Ha, mám velký chvalochy, tak a teďko jdu na dom. Honzo, dej prosím křík, abychom se mohli domluvit. Co? Dej. Tak jako protružen táta, jo? Mhm. Ježiši, to byl krk, normálně. No nic, ještě prosím naugrujeme to jablíčko, které bylo v záchodě. Oj. Tak, a hezky mu to dám. Hehe, asi to netučící si ochutná, jsem zdal. Táta neví, potom to pokutím. Táta neví, že nechem mýval, ale jsem mýval, ale nenormální člověk. No, co s tím? Toho senátora, no já to asi spláchnu do záchodu a tak a op. Asi se jdu projet, že v autě, sice jako je válnice, ale to je jedno. Tak jedeme. Jedeme. Dobrý auto, no. Wow, to je dobrý auto. To je dobrý autisko. Tati? No? Ať budu jiný, tak se uvidíš. Tak mě uvidíš. Čau. Hezky jedu domů. Tak, senátore, to ty ses fakt změnil, senátore. Jo, dej si jablíčko. Co? Já nejsem tati doma. Aha, tak to byl někdo jiný, aha. O, to vypadá ty moje kočka být. Tak zaváme synovi, synu. No? No, prosím tě, vraťuj se domů. Já ještě nejsem hotovej. Aha. Živou babetkou domů. Jsi
si, já se těším na to senátora, jsem zvědavý, jak bude vypadat, no. Ale musím dát to jablíčko. No, já už jedu domů, do sebědnička. A už jsem doma. Uděláme prank na senátora. Co? Nějaká hnusná žlutá a červený auto. Fuj. Senátore, ty jsi nějak změnil. Fuj. Jezu, to je hekčí baráček. Senátore, ty jsi změnil. Dej si jablíčko ještě prostěští. Nedám. Prosím, ochutnej, to je nejlepší jablíčko na světě, to ti dá sílu. No nic, tak si myslím, že by to mohlo být video u konce. Tati? No senátore, tak se tady s lidma rozloučíme, ne? Ježiš, senátore, ty ses nějak zvětšil. Já jsem džungl. Aha. Tak senátora... Ty jak na džungl. Jo, znám a znám, tak se asi rozloučíme z lidma, ne? Takže pokud se tak ahoj! Takže pokud se vám děkuji, bylo nezapomeňte zachat like, odběr a pusťte nějaký komentář. Thank you.